Ale tamhle asi 50 metrů nahoře jsem měl svůj nejtěžší pád v životě v roce 2019, kdy jsem ležel 5 minut bezvědomí a utrhl jsem si kotník, takže vražda a paradoxně tamhle tím směrem asi 100 metrů jsem měl loni svůj takovej nepříjemný pád, kdy jsem se taky znova utrhnul kotník, ale dokázal jsem s ním vyhrát, takže tohle místo je hodně nebezpečný a nejenom já, ale spoustu dalších závodníků tady měli krušný chvilky. A myslím si, že jsme letos úplně první, kdo vám přinášíme trackwalk z téhle šílené tratě. Red Bull Valparaiso Cerro Bajo 2024, nejtěžší městský sjezd na světě a letos bude doopravdy o co stát. No, tak tady na tomhle místě mám asi nejhorší vzpomínky za svých 10 let, co závodím ve Valparaiso. Je tamhle jak je ta budka, to byla trošku jiná trať a tady vlastně jsme už byli na trati v plné rychlosti, tam jsme přeskakovali silnici. Ale mě bohužel asi v 60 km hodině uklouzlo přední kolo. Klouzl jsem se, přistál jsem na hlavu, na záda, semka. Tady mě to vyplo a odsaď přes tenhle kanálek, takhle skrz schody semka jsem letěl a přistál jsem pod tím stromem. A tam jsem prakticky 5 minut nehybně jenom ležel a chrčel. Prej, nepamatuju si nic. To bylo srandovní, jak to dalo strašnou ránu mě do hlavy, tak mi to utrhlo GoPročko. To přes střechu semka takhle k sousedům a my jsme nevěděli, kde to GoPročko je a mě ho pak posílali do České republiky normálně poštou, protože jak tady byl firmou s tím, že mi nakládali do sanitky a všechno, tak mě ho nestihli dát, protože si to vůbec nevšimli. A je tam vidět i ten záběr normálně, jak to zvedají, koukají na tu kameru, tak je to brutus. A hlavně psali do Red Bullu a ujišťovali se o tom a tím doopravdy Red Bulláci dají vědět, že jsem v pořádku, protože jsem jako nepadal vůbec dobře. Takže mám takový hezký vztah, že vždycky, když se tady objeví, tak vždycky přijde pozdravit a je rád, že jsem to 2019 přežil vlastně. A tady teda letos, je to mimochodem letošní rok, je to tady vlastně náš start. Takže odsud startujeme. Paradoxně z mýho nejstrašidelnějšího místa z celé tratě. Ale loni to fungovalo, takže ono se říká, že když spadneš, vypneš se a nepamatuješ si nic, tak se nic nestalo a já si nic nepamatuju, takže já vlastně nemám jako žádný špatný vzpomínky na tohle místo, protože ta bolest a všechno jsem si prožil v tom bezvědomí a pak jsem jenom zotavil kotník a to už nebyl takový průšvih. Takže jdeme dál. Takže co odpálíme od startu, po nějakých 20 metrech hnedka začínají tyhle ty schody. Není to nic, jako co by člověk řekl, že to je brutálního, ale v té rychlosti jsou hodně prudký, krátký a to je právě ten problém. Takže my odsaď se vlastně odrážíme a přistáváme až dolů na rovinu, takže jsou to obrovský komprese. A jsou tady takový nenápadný jako nástrahy, jo? Že tohle je prostě přesně styl městského sjezdu a někdy to člověk z televize vůbec nevidí, ale je tady spousta takových nástrah, stromeček hnedka vedle cesty. Tak, tady pokračují další schody. Tady jsem byl minulý rok znázorněnej na zdi, ale letos to nějak předělávají, tak uvidíme, co tam bouchnou. A nicméně tohle je strašně náročná sekce, na které se dá hodně ztratit a i získat. A protože z té velké rychlosti musíme dobržovat tam do té velké šikany, která je dole před dropem. Já mám tady trošku takovou nevýhodu, protože mám o 20 kg víc než ostatní kluci, tak já musím začít brzdit už na začátku a kluci brzdí až třeba tady. Takže tady většinou na mě naženou trošku času, ale na těch Bocaccio Stairs, tak tam to všechno stahuju a to si teďka ukážeme. Nicméně odsaď teda zatáčíme a dropujeme směrem dolů, tady je většinou úplně narváno lidma. Je tady boží atmosféra, člověk když jde trať nahoru a to odsaď se podívá, tak je to si připadá jak nějaký papež. Tak tady jsme, dámy a pánové. Bocaccio Stairs. Největší děs celého Valparaisa. Sekce, která je dlouhá 200 metrů, jenom schody, obrovský gapy, velký speed. A šíře téhle cestičky je od 1 metru do 90 cm. Je to příšerná věc. V té rychlosti uděláš jednu malou chybičku a hnedka jdeš buď to do zdi nebo do zábradlí a už lítáš ze strany na stranu a jdeš na boudu. Věc je ta, že i nejlepší jezdci na světě
tak tady mají fakt velký problémy a vidíš tady fakt ty největší jména mountain bikingu, který se jí roztřískávají. A bohužel je to tradice, každý rok se to děje, takže není rok, kdyby na této sekci někdo nešel na zem, proto je tak nejvíc obávaná tahle sekce. Hele, tohle to je klasika Jižní Ameriky. Dají beton na vrch plotu, do toho zasázejí rozmlácený lahve. A to je největší ochrana proti zlodějům nebo někomu, kdo by se chtěl do baráku vloupat. My to máme krásně taková vedle Bocaccio Stairs, aby kdyby to někomu nevyšlo, tak ať jde přímo na to, ale ne, v rámci bezpečnosti my v naší trajektorii, ve které jedeme, tak my se tam prakticky nemáme šanci dostat, ale je to takový srandovní, když člověk dělá track wall, kouká se na to, takže to je takový divný to mít takhle vedle hlavy hnedka. Hello. Mucha suerte. Gracias. Dávej, dávej, šampione, prej. Ty vole, to jsem mám prokopl. No, se jim to tady trochu bortí. Tohle je přesně to místo na Bocaccio Stairs, kde se všechno odehrává. Tady zrovna nám nahoře začínají asi 50 metrů nahoře, nám začínají ty všechny gapy, které musí člověk odlítávat. A tady jsou ty gapy největších, asi 6 za sebou. A tady se právě stane vždycky nějaký ten problém, že člověk to nedolítne, rozhází ho to a jde do tohohle zábradlí do zdi a pak to tady nějak jako smotá. A navíc člověk musí ty skoky přistávat a dobržďovat zároveň, protože jak je tamhle na konci u toho plotu, tak tam se celý zatáčí doleva. Takže člověk už musí být v těch skokách na dopadu na brzdách a zároveň nakloněnej doleva a zvládnout to vytočit, netrefit zábrady, netrefit zeď a pak je na půl vyhráno. Loni jeden z top 3 člen, tak tady měl, nevím jestli na tomhle místě nebo na tomto místě, měl takovou smůlu a štěstí, že tady to někde ho to rozlítalo. Tady se mu zaseklo přední kolo a letěl, normálně proletěl tím zábrlím, přesně středem. Je fakt jako štěstí, že to normálně proletěl a smutal tady do toho betonu a jako nějak odešel po svých, ale kdyby to neprolítl, tak jde v plné rychlosti, že jako prostě vystoupil úplně v plným speedu, jo, že prostě jako kdyby to napál do závěrly, takže to nebude moc pěkný. Tohle je úplná šílenost, tím jako to loni takhle šílený nebylo jako tohle. To je fakt jako teďka normální bruska. Tak když jako dostal do toho vysypeš, tak jsi pořezaný jak z mlýnku na maso jako no. Nicméně ve finále tady jeden z nejrychlejších Kolumbíců, tak ten to prolítnul, tady měl ten mezičas úplně z nás všech nejrychlejší a udělal to, že letěl a už vůbec nezvládal kontrolu. A odsaď to odpála normálně, jel kolama tudy, prousil to tělem takhle celý a nějak se prostě vrátil do stopy a odjel to. Takže měl úplně největší štěstí, měl nejrychlejší mezičas, ale to už by se asi takový štěstí znova neopakovalo. Takže. Normálně nám udělali, když jsme tady přistávali roky předtím na střechu z toho Bocaccio Stairs, kde je člověk takhle nakloněný. My jsme přistávali jenom na dřevo a teďka nám tady normálně dali ten plech, takže tomu se bude dát aspoň trošku líp dobržďovat. Nicméně tady loni jsem měl v tréninku takovou divnou situaci, protože tady byly vedle toho takový nějaký divný objekty reklamní a já jsem jeden trefil trošičku a rozhodilo mi to tam nějaký ten strven, že to zhodilo z té lávky dolů a přistál jsem na konci té střechy tam, takhle jsem se prostě chytl a takhle mi to zastavilo přímo předtím, než jsem jako padal dolů, takže taky pěkná taková prekérní situace, jak bych řekl. Ale naštěstí pod tím byly když tak jenom nějaký 4 metry, takže to se jako dá docela odpružit. Ale dokážeš si v České republice představit, že někomu přijdeš do baráku, prořízneš mu do něj díru a odpálíš to z něj do dopadu. Tak tady v Chile je to úplně normální, tohle je taková nejvíc signifikantní část Valparaisa, Faro Azul, neboli Blue House pro anglicky mluvící. A je to místo, kde my vlastně z té střechy od Bocaccio Stairs jíždíme, projíždíme do domu a z úplné tmy skoro vyskakujeme prostě do tohohle nádherného výhledu a je to gap nebo drop asi nějakých 7 metrů na výšku nějaký 3 metry. Nic jako extra, ale v těch podmínkách, ve kterých tam člověk jde, je to docela divočina, protože samozřejmě dveře jsou nějaký stovky, si myslím, že se vyndávají i panty, takže to jsou nějaký stovky, jak zase jede člověk na těsňáka docela. Ale jsme na track walku, ale zrovna procházíme normálně barákem. A já ti takhle ukážu proč. No, tady jsme na trati. Faro Azul drop. Tady projíždíme, vyskakujeme dolů a přejíždíme na první sprintovací sekci. Yeah!
touch. Yes. This is right where he wants to be. Because we know how strong he is on the pedaling at the bottom of this track. Tady se dostáváme na první sprintovou sekci, hnedka po Blue Houseu naskočíme nějakých 50 metrů, ostrá levá a tam pak přichází buzz jump. Letos teda track jump, ale normálně tomu říkáme buzz jump, tak jdeme tam. Vlastně máme udělanou dřevěnou rampu, tak budeme skákat přes dva pick-upy za sebou, takže to bude 12 metrů, takže to bude dobrá dálka, stejně jako krásný kloubáček v České republice. Tohle není ti to příjemný, kamaráde, nebudu ti otravovat. No, někteří psi jsou hodní, někteří se bojí, asi to nemají úplně easy na těch ulicích tady. Nicméně tady se dostáváme přímo do toho místa, kde bude letošní track jump přes ty dva pick-upy. Bude to někde tady u toho balkónu, ať na nás krásně vidí s kamerou. A člověk to musí z té natáčky hrozně rozkulit, aby mu to vyšlo, protože 12 metrů už je docela dálka. A pak letíme, jestli tam vidíš ten žlutý sloup. Tak přímo asi 55 šede kolem něj tou úzkou uličkou prolítáváme a pokračujeme dál. Tohle to vypadá jako paradoxně úplně jednoduchý místo, což vlastně jako je to jenom zatáčka, ale má to pár háčků. Zatáčka je tímto směrem odkloněná, není jako takhle jako curve, je prostě odkloněná, takže špatný. Druhá věc, povrch. Hodně tady hrabou auta, je to tady fakt, ty šutry jsou hrozně vyblejskaný a mezi nimi ten asfalt dělá to, že když přes den je hodně dlouho teplo, je velký pařák, se začne roztíkat. Takže třeba v kvalifikační jízdě to tolik neklouže, ale poté v té finální jízdě je to úplná šílenost, klouže to a i ti nejlepší rajdři to tady vysypává. Já třeba loni jsem tady jel a fakt jsem zabrzdil skoro do nuly a úplně nulou jsem to prolítl, ale všichni kluci v top 500 tak jeli vlastně odsaď, až tam prakticky k tomu borcovi jeli driftem. Jo? A ještě tady máme praskliny v tom, jo? Takže když tam jsou ty praskliny, tak ta trakce je fakt mnohem horší. Nenápadný místo, ale klíčový místo. Tady u lahváča. Tudy letíme, jsme na Plaza Bismarck, taky místo, které je vyhlášené, obrovské množství diváků, VIP zóny a tudy my skáčeme směrem dolů. Když jsi tam měl na kraji toho rohu, toho baráku, tam měl boudu pes, kterýmu jsme říkali Saruman. To byl takový bílej, sešlej hodně a ten už tam teda boudu nemá, už tady asi není mezi náma od loňského roku, ale jinak tady celou dobu vždycky tam byl zaparkovaný, byl furt permanentně nasranej, tak jsme mu říkali Saruman. Yamada, kamera, Robo. Tak nám teďka tady, to je klasický čilský syndrom, teďka nám tady jeden ze sekuritáků řekl, že do téhle pasáže rozhodně s kamerou nesmíme jít, protože tvrdí, že nám 100% tu kameru otočej. Tak kámo, zapni pásy a jdem na to. Další pasáž, nic zásadního tady, máme pár schodečků, na českým písečku by to byly krásný ostrý schody, ale tady je to jen takových pár schodečků, který nás pak navádí do sekce, kde je wallride, totální šílenost, a zatím následuje MotoGP, což je sekce, kde dosáhneme té prakticky největší rychlosti v celém šampionátu, kdy se pohybujeme rychlostí až na nějakých 70-72 km hodině, takže jdeme tam. Každopádně tady to sypeš, zalehlej, na řídítkách točíš, tady už jsou diváci okolo těch bílých čar narvaný a tam obrovská komprese dole, velikánský wallride 3 metry vysoký a z něho odpal 11 metrů do dopadu, který když nedolítneš, tak se zabiješ, když to přelítneš, tak se zabiješ a ono to má ještě tendence z té komprese házet doprava doleva, takže taky když je to hodí moc doprava, tak máš padla a doleva taky, takže Je to náročný, není tady ta překážka, skoro nikde moc není a v těch Gčkách, který semka nalítáváme, je to hodně nestandardní a ti nejlepší rajdři se s tím tady perou, takže uvidíme letos, jak se s tím poperou všichni. Tady wallride. Takhle to točíme. Tady někde v těchto místech končíme. To je strašný, to je fakt jako hrůza. Takže kluci lítají prostě tady do té trávy vpravo někdy v tréninkách, někdy tady lítají doleva. Oni to na ty tréninky schválně tady úplně vyčistí, že tady nesmějí být ani diváci a pak až na závod semka na ženou, kdy už kluci to mají najetý. Takže ty první pokusy tréninkový bych stál s kamerou tady.
po dopadu na tomhle obrovském wallrideu přistaneš a jdeš do pedálu tou největší silou, co máš, rozprintuješ to tady 50 metrů a pak už ti nestačí ani převody, zalehneš a letíš nějakých 25 vteřin jenom zalehlej. Those incredibly powerful pedal strokes in. Right up again. Gets his elbow in again. A little bit more room in there. A jenom čišiš tady zatáčky. Je to rychlost 70. Já jsem měl, myslím, na GPS jsem měl nějakých 73, takže okolo těch 70 až 73 km za hodinu to tady je a je to brutalita. Člověk si řekne, jo, 70, to jedu v autě, to je pohoda, ale na kole je to úplně jiná pohádka. Navíc tady jsou všude sloupy, jsou tady zaparkovaný auta, takže to furt jako je spoustu předmětů, které ti můžou rozhodit tvůj den. To, jako ty auta většinou jako je tak nějak dají pryč, oni si je ti lidi sami jako raději odparkujou, ale tamhle v té pravé zatáčce je prostě jeden pick-up, který tady stojí celý život, taková červená sračka, která tam je pokaždý zaparkovaná a jenom tomu takhle kouká ten roh toho pick-upu vzadu. A ty kolem toho prostě jako letíš vždycky tou hlavou a když by ti to jako uchcalo, tak mu to očešeš a nechceš mu očesat nárazník, že jo? Jo, takže tohle je jeho flag, chábr je asi v práci, takže to tady nemá zaparkovaný. Ale jinak tady parkuje za tím řetězem a vždycky mu takhle leze, takhle konec toho auta, takže ty tady prostě mu jedeš kolem toho prostě zadního nárazníku a je to fakt jako... Vždycky si říkám, proč to neodparkuje, no proč to nedají pryč, ale už je to taková... Takový evergreen tady, no, téhle tratě. No nicméně tady to prostě nechceš mít tady tyhle sračky, protože tady jako fakt jako letíš zrovna tohle, to je to místo, kde letíš těch 7 pětek, no. A prasklo tady potrubí. To je. To musí pryč. A je cítit, voní hezky. Navazuje tenhle ten finální sprint, který je asi nějakých 30 vteřin před koncem, kdy ty musíš sebrat všechny ty síly, které ti ten vršek vzal, a do toho začít tady totálně nejvíc ruba, co prostě. Tady se ukáže ten tvůj trénink, který jsi vlastně ty 3 měsíce předtím jel, jak jsi se na ten závod připravil a jak kvalitně a dobře si dělal domácí úkoly. To prostě tady to všechno začíná a je znát. No tady v těchto místech už sprintuješ, šlapeš a letíš tady tohle s tou uličkou, kde vlastně jsou jenom úplně úzdy po chodníkách, jsou diváci, je takový tam hodně zúžený. A dostáváš se pak do finálních pasáží na skoky, na container jump a na finální skok, na finální drop. Tady prakticky už jedeš přesně to, co jsme trénovali na tom trenažeru v BKT v Santiagu, na tom posledním zátěžovém tréninku. Že tady už máš tu tepovku absolutně nejvíc, tady prostě jedeš 185 tepů a musíš do toho vyvinout ty největší vaty prakticky, které dokážeš vyvinout. Takže tady prostě jedeš fakt těžký převod. Rubeš to tam a máš před sebou ještě 30 vteřin tady tohoto těžkého převodu. Takže to je přesně to, na co se připravujeme, na ten nepříjemný pocit. Je to fakt mimo komfortní zónu, chce se ti zvracet, nejradši bych to takhle odklonil bokem a vydechl, ale nemůžeš. No čo, ty vrtíš ocasem, neboj se prostě ničeho, buď dobrý. No čau, ty mazle. No, takže tady sprintujeme, taková ulička smrti, kdy prostě není moc diváků, který by ti tady zafandili, seš to jenom ty, kolo a časomíra. A blitka, která se ti tlačí do krku. Živý dráty. No, to je prostě, elektrikáři tady prostě zaspali dolů, jo, když se podíváš. Jo. A představ si, že my jsme tady točili ten nejdelší drone shot na světě. A ty prostě letíš, borec je odsaď 2 kilometry někde na vrcholku baráku, bo tam prostě jenom vidí analog, co je v dronu. A tady máš všude prostě, všude kabely, kterýma nemůžeš proletět nahoru, takže já jsem tady jel. A myslím si, že to paradoxně bylo zrovna tady. A tady jsme jeli, dostal se do nějaké kritické situace a rozšil tam o tu zeď úplně na kaši. Jeden pokus, zrovna první pokus, byli jsme skoro v cíli už a rozšil to tady. Takže tady přesně odsaď máme kicker, který potom sprintu vlastně nás odpaluje semka na tom mikro takový hřišťáko, nebo co to je do toho parčíku, na který mírně zatáčíme a odpalujeme to prostě takovým velkým velbloudem zase dál pryč. A jedeme full speed do hlavní části tratě divácký, kde je největší množství diváků, kde prostě je to, i když jsi úplně hotový na kaši, tak je to normálně slast tam jet, protože ten řev a ta atmosféra je úplně brutální směrem na container jump a směrem na finální drop. Ale tady normálně, když jedeš semka, tak už víš, že to je regulérně za odměnu. Sice jsi úplně na nejvyšších tepech, chce se ti jako všechno, hlavně ne šlapat na kole, ale tady prostě je to úplně zarvaný lidma. Až dolů prostě těch nějakých 300 metrů ta atmosféra, to je to, co dělá to val pod tím valpem, si myslím. Ta divácká kulisa.
Hele, takže tady container jump, předposlední překážka, představ si, že vezmeš kontejner a postavíš ho na zadní kola. Tak takhle to vypadá. Vyjíždíš do takového tunelu, který tě odpálí nějakých 10 metrů dál a letíš sprintem směr cíl. Hele, co fakt organizátorům tady nezávidím, je to, že závod se jde v neděli. V sobotu většinou je tady totální největší party tady v téhle části spodní. Je tady strašně moc pankáčů prostě, který se jako neštíčejí ničeho. A prakticky před závodem v 7 ráno to končí a oni musí semka přijít cisternou, celý to tady vyvapkovat od těch canek, od hoven, od psa, tady od těch psů, od holubů, od čeho, protože tamhle my na tom asi v 60 zatáčíme a nechceš tam mít zrychtovaný od těch borců. Všude sklo, takže to je fakt jako hodně taková klasika tohoto místa. Tady jedej, zatáčí skrz to květináčky, který teď asi paní tady vyklidila. Tudy my vlastně jedeme. Jo, a cítíš to? Uj, ty vole. Tohle to je všechno pryč. Tady je to docela těsnotka i se stropem. Tady máme takhle odráz a letíme nějakých 12 metrů tamhle směr dolů k tomu kanálu. A tohle to je cílová část, kde jsou obrazovky, tribuny, zóny jezdecký a tohle je cíl toho největšího závodu v městských sjezdech, který my máme na sérii. Look at the time! 2:16.8, a massive 3 seconds into the green, a phenomenal. Takže se právě nacházíme v cílové části tratě Red Bull Valparaiso Cerro Bajo 2024. Jedna z nejtěžších tratí seriálu, taková Formule 1 městských sjezdů, kdy se fakt rozhoduje v úplných desetinkách a nechává se na trati úplně všechno, jedeme 110%, takže opáry není nouze. Vy nás můžete sledovat živě, 15:30, Red Bull TV. Pak nezapomeňte dát like, odběr, nebo jak se to vlastně říká, a my vám budeme ládovat další obsah. Díky moc.